Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu nadepsanou dětěně dvě. Začneme jako tradičně prvním cvičením. Vy již čtete zadání, máte to přečtené a říkáte, že je zde napsáno přečti sloupce. Budeme číst sloupce slov, která obsahují slabiku dě, tě, ně pojďme na to, začneme společně a nahlas. Nádech. Neděle. Naděje. Viděla. Děkuje. Potěší. Vítězí. Soutěží, stěžuje. Tak, a třetí sloupeček, tadyhle to byl druhý. Tak, jdeme na to, pokračujeme. Nádech. Raněná, honěná, několik, výborně. A závěrečný sloupeček mládě, štěně, slůně, koště. Děkuji, že jste se mnou poctivě nahlas četli a nyní vás k něčemu vyzvu. Poprosím, k čemu? Výborně. Abyste si přerušili video nacvičili slova ještě jednou nebo dvakrát a přitom k obrázkům označili barevně vhodná slova. Tak prosím, přerušte video a vraťte se. Máte hotovo. Tak, list kalendáře a na něm je napsáno neděle. Takže hned to první slovo, prvním sloupečku. Tak, Tenhle ten obrázek, co jste k němu vybrali? Mhm, že ten chlapec tady má ruce nahoře, což znamená, že vítězí, ale dívám se, on tam má někdo ještě jedno slovo. Soutěží, ano, ti chlapci soutěžili, soutěží a takhle. Doběhli třeba do cíle první, druhý, třetí nebo něco jiného. V něčem jiném soutěžili. Dobrý nápad, paráda. Tak fajn. Tady. A zase vidím dvě řešení. Že je to mládě a přímo konkrétně štěně. Dobrý. Dobrý nápad. A tady vlastně ještě jednou, že je to mládě a že je to slůně. Dobrý nápad. Zajímavé. Děkuji. To mě nenapadlo. Tak, máme vyřešeno a přejdeme na interaktivní cvičení. Slova jsou dost náročná, tak to pustím jenom dvojkou. Neděle. naděje viděla děkuje potěší vítězí soutěží, stěžuje, raněná, honěná, Několik výborně Mládě štěně sluně Koště, výborně. Zvládli jste to, tak můžeme ještě pokračovat posledním čtením, čtením psacího písma. To si musím zmenšit, zase jako tradičně, a dám to na stránku tak, abyste viděli. Původní cvičení a tohle. Kdyby náhodou někdo nevěděl, někdo to nedokázal psacím přečíst. Tak, a tady už zkoušíme se nadechnout tak, aby jsme všechna čtyři slova v řádku přečetli na jeden nádech a přitom, ano, dupali hlasem na první slabiku. Tak jdeme na to. Nádech. Neděle potěší raněná mládě. Na Naděje vítězí honěná štěně. Opět nádech. Vidělá soutěží několik slůně. A poslední. Děkuje, stěžuje výborně koště. A my jsme, nebo spíš vy jste zvládli čtení slov z dětěně. No a je tady ještě jedno interaktivní cvičení, které si necháme na následující video.